Dobrý večer, pane Dobře. Mladá paní, zachraňte mě od neštěstí. Já si dělám guláš a mám jenom jednu cibuli. A protože do správného guláše patří tolik cibule jako masa, no tak jsem namydlenej. Máte? To víte, že mám. Kolik potřebujete? No nejmín takový 4 veliký. Nebo radši 6. Třeba 8. Hned jsem tady.